Neomezená data jsou teď konečně pro každého. A je jen na vás, co s nimi dokážete. Ozi, mrkev. Hodnej, tady to je můj tatínek. Ano. A tohle je Bačkora. Až budu velká, budu psí překladatelkou. Budu jim rozumět a pak to vyřídím jejich páničku. Počkej, to přece neexistuje. Slovník mezi lidskou a psí řečí, ne? Zatím ne, ale už na tom dělám. I vaše neomezené sny si zaslouží neomezená data. Proto si je s námi odteď může dovolit opravdu každý. Together we can. Ozi, holub!